Začínal jsem před 18 lety na 200 žárovičkách, každý rok teda přidávám, ale to tady je 60 665. Začínám teda začátkem října většinou, že jo, na tu první adventní neděli, aby se to rozsvítilo, takže na tom je práce 2 měsíce. Pak to od první adventní neděle svítí do 3 králů každý den od půl pátý do večera, od půl pátý do 10 hodin do večera, pak se to vypíná.